Nazdar komiksáci, jsou tady další bubliny a dneska se po delší době podíváme zase na nějakou tu deskovku, kterou si můžete zahrát sami nebo s kamarády. A jsou to Lord of Hellas. Hra z antického Řecka pro jednoho až čtyři hráče, která vlastně v zahraničí slavila velký úspěch na Kickstarteru a do češtiny nám ji kompletně lokalizovalo Albi. V té hře vlastně vezmete roli jednoho z hrdinů řeckých bájí a pověstí, ať už je to třeba Achilles nebo Perseus, a snažíte se ovládnout Heladu. S tím, že na téhle hře je strašně super, že tady není jako ve většině jiných her jeden způsob, jak vyhrát. Jo? Není to o tom dobít celou mapu, ovládnout určitý počet měst, nazbírat určitý počet bodů, ale je tady jako několik různých způsobů, a vy vlastně musíte v průběhu té hry jako neustále měnit svoji strategii, dívat se na to, co dělají soupeři a vlastně adaptovat se na to, jak se ta hra vyvíjí. Jo, s tím, že tady můžete vyhrát klasickou vojenskou dominancí, obsadíte nějaký území, můžete vyhrát čistě tím, že váš hrdina bude velký bijec a uloví a zabije nějaký počet vlastně mytologických potvor, kdy tady máme Hydru, Kyklopa, Chiméru. Můžete postavit div světa, podobně jako v Age of Empires, a několik kol ubránit před soupeři a můžete být velmi pobožní a postavit určitý počet chrámů a zvítězit jako na náboženskou převahu. A co je taky jako výhodně vtipný, tak vyhráváte automaticky ve chvíli, kdy ten objektiv splníte. Jo? Není to jako ve většině jiný her, že dojede kolo a pokud se vám pořád jako drží, se vám drží ta převaha, tak vyhráváte. Tady je to hned. Takže je to hra, u které opravdu jako musíte plánovat dopředu svoje tahy, koukat se, co dělají soupeři a vesele se u toho mydlit. S tím, že když pak probíhají bitvy, tak určitou roli tam hraje i štěstí, jaký máte třeba zrovna karty, co si líznete, ale mnohem víc je to o té vaší taktice, což je naprosto super. A hrozně se mi na téhle hře líbí figurky, kde vidět, že to fakt není jako nějaká levná sériová výroba, ale že na tom Kickstarteru si s tím dali záležet. Stačí se podívat na jakoukoliv z těch mytologických potvor, co jsou fakt jako veliký figurky. A ty mají propracovaný každý detail, ať už je to jako šupina, hlava, ocas, pak tady máte jako velký monumenty jednotlivých bohů, což jsou skládací sochy z pěti dílků, ty vypadají taky naprosto impozantně. A i když kouknete na blbý řadový vojáčky, tak každá barva má úplně jako jiný styl těch vojáků. Jo? Jedni mají kruhový štít, jedni mají vlastně šípy. Fakt jako strašně promakané figurky, za což dávám palec nahoru, a pokud patříte k těm jako nadšeným modelářům, který si barví figurky, tak si u těch potvor jako vyřádíte. Co bych téhle hře trošičku vytknul, tak když kouknete na tu krabici, tak ona jako, nebo celkově jak ty obrázky, tak design těch potvor a těch monster budí dojem, že to je jako kombinace antiky a sci-fi. Jo, protože když vezmete Achilla, tak má na obrázku prostě pistoli a Hydra je taková jako kybernetická a celkově prostě je to antika šmrnclá tady touhletou moderní technologií, ale je to jenom na efekt. V samotném gameplay se to nijak neprojeví, kdyby tam byla klasická Hydra, klasický Achilles v brnění, tak to vyjde úplně na stejno a to mě trošičku zamrzelo. A druhá věc, kterou bych té hře trošku vytknul, je skladování, protože ona, když ji otevřete, tak jako ty figurky tam máte tak jako úhledně uložený v jednotlivých přihrádkách, ale jakmile vyloupete všechny dílky, rozděláte karty, figurky, tak já už jsem nikdy nebyl schopný do té krabice vrátit, abych ji mohl zavřít. Jo, takže co jsem musel udělat, je vyhodit ten pořadač a všechno tam prostě takhle natvrdo naházet, což není úplně dobrý, protože ty figurky se můžou poničit, ale jinak jsem to nezvládl, takže mohli na to trošku výrobci víc myslet a udělat tu krabici větší. Nebo tam dát minimálně nějaký návod, kde která figurka má přesně být, abyste to zavřeli. Takže fakt jako strašně zajímavá hra, pokud máte rádi tady to antický prostředí, tak je tam všechno, plníte Heráklovy úkoly, bojujete proti potvorám, když se modlíte k bohům, tak vám požehnávají, získáváte mocné artefakty, ovládáte území, je tady prostě fakt jako strašně moc možností, jak tu hru hrát a na co si dávat pozor u soupeřů. A pak, když si je budete chtít zahrát sami, tak vás čeká úplně jiná hra z prostředí řecko-perských válek a podíváme se na to, jak se to hraje. Takhle vypadá setup Lord of Hellas pro jednoho hráče. Využívá to hodně podobné mechaniky jako multiplayer, ale gameplay a cíl té hry je o něčem úplně jiným. Tohleto je zasazený do řecko-perských válek,
kdy je to rozdělený na dvě části ta kampaň. V první tady máme jako perský předvoj, který se snaží doběhnout do Fokidy a zničit věštírnu v Delfách. Kromě toho, aby to nebylo tak jednoduchý, tak tady máme i nějaký jako mýtický potvory. V mém případě je to Minotaurus, správně by tam měly být dvě, ale já jsem měl štěstí, smůlu na losování. Dvakrát jsem si vytáhl Minotaura, takže tady bude jenom on. A oproti tomu je tam víc těch peršanů. No a já se proti tomu musím nějak jako postavit. Ve chvíli, kdy potvora zničí některý tady z těch tří velkých monumentů, což jsou sochy zasvěcený bohům, tak automaticky prohrávám. A já bych měl teda jako využít jednak svýho hrdinu k tomu, aby tady plnil questy rozesetý různě po mapě, ty jsou inspirovaný úkolama pro Herákla, takže tady mám výpravu se Zlatým Rounem, čištění augojášových chlévů a tak, když nesplním, tak do té druhé části hry přijdu znevýhodněnej, v druhé části už jako peršaní útočí naplno, je tam Xerxes a takhle. A samozřejmě musím porazit toho Minotaura, aby mě nerozplákal monument. A potom mám tady nějaký svoje dva chudáky vojáky, s kterýma bych jako měl začít ovládat ta území, naverbovat armádu a jít kuchnout ty peršany. Ukážu vám tady prvních pár kol, abyste věděli, jaký mechaniky to má, jak se s těma figurkama pohybuje, jak vypadá ten single player. Byť bude to takový hodně neakční, protože než si trošku aspoň vycvičím hrdinu, aby byl schopný se postavit tomu Minotaurovi a než těma panáčkama na pochodu na sever, tak to bude trvat. Na začátek mám 4 základní akce, což je hlavně pohyb vojáku, pohyb hrdiny, použití artefaktu, který žádný nemám, a využití kněze, kterýho taky žádnýho nemám. A protože můj Achilles, který jako je doporučený tady na tu single player kampaň, začíná s rychlostí 2, tak může jako veselé lítat po mapě, a protože má tady vůdcovství na jedničce, tak můžu zatím hýbat jenom jedním vojákem. Takže já vezmu tady tohohle svýho hrdinu a půjdu s ním vyrazit na čištění augiášových chlévů. To je zrovna jako speciální úkol, který je jako pro mě stvořený, protože ho mám kousek a protože abych ho mohl začít plnit, tak ta kartička vyžaduje dvojkovou rychlost. A můžu si dát i 2 damage. Začal bych ho plnit už od druhého stavu, měl bych ho splněný rychleji, ale 2 damage úplně nechci, protože se to fakt jako docela blbě léčí. Takže vezmu teda svýho Achilla, půjdu 1-2, končím na políčku, kde je augiášův chlév a předám si ho tady tady je augiášův chlév na první políčko. 2 kola je teďka můj hrdina seklej a bude plnit quest. No a pak mě zbývá nic jiného, než pohnout tady tímhletím vojáčkem. Půjdu s ním do Arkádie, kde je město, kde pak, když to ovládnu, budu moct verbovat další vojáky, ale Arkádie potřebuje k dobití toho území aspoň 2 vojáky. Tady je vždycky číslo, jak silná armáda tam musí být, takže mám teďka smůlu. No a pak mám, tohle tady nemá být, to je relikt z minulý hry. Teďka si vylosuju tady nějaký jako z těch čtverečků, a vyberu si jednu ze speciálních akcí. Což je nábor vojáků, velký pohyb armády a tak dále a tak dále. Musím hodně plánovat, protože jakmile tu akci jednou použiju, tak už je na nějakou dobu zavřená. A já si jako první věc vezmu stavbu chrámu. Můžu stavět chrámy jenom na políčka, který to mají povolený, což je tady třeba Elida, Mesénie, tady je Korintie. Teďka jediný spojenecký políčko je tady ta Mesénie. Vlastně já hraju za modrý figurky, což jsou moji Spartani, a pomáhají mi žlutí. Ale žlutí jsou takový jakože spojenci, který když to budu hodně lamit, tak se na mě můžou vykašlat. No. Takže si tady postavím chrám, že můžu, a dostanu za to modrýho kněze, který mě v dalším kole pomůže. To je vlastně všechno. V prvním kole nic, jako nic dělat nemůžu. Otočí se tady ten křížek a pojedou peršaní. Mám tam 9, takže si vezmu pravidla a přečtu, co se skrývá pod polem 9. Do tvého vlastního stanu vtrhli vrazi se zlatými maskami na tvářích. Podaří si tě je pobít, ale jeden z nich tě stihne zranit. Přikážeš věc vyšetřit. Ukáže se, že je do tábora propašovali nepřátelští místní obyvatele. A teďka mám sérii jako podmínek, který se dějou. Hrdina utrží 1 zranění, pokud je na území s obezřetným postojem obyvatel, a 2 zranění, pokud je s nepřátelským postojem. O postojích jsem nemluvil,
To je taky specialitka pro single player kampaň. Tady vlastně každá ta barevná oblast má určitý jako level nálady obyvatel. A když tam bude dlouho zuřit ta mytologická potvora, a když to tam prostě budou lamit, tak to bude klesat a budou se víc a víc přiklánět na stranu Peršanů. Aktuálně jsou všichni na neutrálu, takže je to dobrý, můj hrdina neudrží žádný zranění, navíc plní quest, tak jako smůla. A mobilizace o 2, to se tady pohne tenhle ten žeton perské armády, jakmile dojde na poličko pochod, tak se nám Peršani pohnou. Pohne se žeton invaze, ten jakmile dorazí na 10, tak první fáze končí. Prostě jsem to nestihl. A máme fázi nestvůr. Což znamená, že si hodím kostkou. A mám tu šipku a to je, myslím, že se Minotaur pohne. Raději to ověřím v pravidlech. Přesně tak, kde nejbližší cestou, nebo prostě podle šipek k nějakému monumentu. Takže nám jde skréty na Eobi. Další kole bude tady a pak už začne vesele mlátit do sochy, což moc nechci. Takže bych měl tak jako trošku s tím hrdinou pohnout. No a to bylo vlastně první kolo. Teďka jede všechno znovu. Na začátku se mě pohne hrdina, nebo já si vyberu, že se mě pohne do druhé fáze questu. Mám kněze, který ho pošlu, aby se modlil u nějakého toho velkého monumentu a můžu si vylepšit jeden stat toho svého hrdiny. Přemýšlím, jestli budu chtít spíš sílu, abych se mohl postavit tomu Minotaurovi, nebo to vůdcovství, abych mohl víc hýbat armádou. Možná to vůdcovství bude užitečnější, tak ho pošlu tady k Aténě, aby se tu modlil. A vůdcovství mě jde o jedna. Teďka můžu hýbat dvěma panáčkama. Problém je, že oni by museli být na stejném políčku. Takže teďka stejně můžu vzít jenom toho jednoho, pohnout do semka. A protože tady mám dva vojáky v Arkádii, tak jsem jde rekrutovat, vlastně token, že jsem to území zabral. Jo, musí tam jít žlutej, protože mám neutrální náladu obyvatel, tak tam nemůžou být úplně jako ti moji cizáci. A jako speciální akci si teďka vezmu nábor, který mě dá do každého města vojáky. Do své Sparty si můžu dát dva modrý, do cizí Arkádie jednoho žlutýho. A tím asi tak jako končí moje kolo. Číslo 2. Otočím to políčko 5. Peršané neváhají v boji používat otroky. V krajním případě by mohli donutit mnoho zajatých řeků ke službě v jejich řadách. Mrazí tě už jen při představě, že budeš muset bojovat proti svým krajanům. Tak má-li perský předvoj na herním plánu méně než 3 válečníky, což nemá, tak bych to posílil. V opačném případě posuňte žeton na stupnici mobilizace o 1 pole. Takže to jde na 3. Mobilizace plus 1, tak to jde na pochodu, takže se to vrátí zase na 1. A milí Peršani jdou na výlet. A už jsou v Makedonii. A samozřejmě máme i fázi nestvůr, protože to jsou potvory. Hážu, mám tady zase pohyb a Minotaurus už je u sochy. Což fakt není dobrý a měl jsem se asi spíš posílit teda ten boj, no. Protože jako vojáka má Minotaura, neskolím to musí dělat ten hrdina. Začíná nám třetí kolo. Jako Minotaurus je ještě potvora, že na něho musí mít meče, kopí a takový srandy. A já mám luk, který mě fakt tomu Minotaurovi úplně na hovno. Abych mohl vůbec lovit, tak potřebuju dát Minotaurovi aspoň jeden damage. Ten v téhle fázi mu může dát jenom pochodeň. No, to protože tady má symbol kopí, sekery, dva meče, jedna pochodeň. Takže tyhle ty dvě jsou mě relativně na nic. Já diskarduju pochodeň, dostane tohleto. Minotaur jede, otáčí kartu a útočí za 3, což já teďka můžu vykrýt. Můžu to vykrýt tím, že zahodím 2 karty z ruky, nebo libovolný počet karet z ruky, abych dorovnal hodnotu. Čili tou 3 vykryju tu 3. Za to, že jsem to udělal, tak si lížu 2 karty. A má to efekt, že dostanu damage. Damage je v tomhle případě to, že si otočím kartu síly, nebo ne, libovolnou tady z těch 3 tokenů na 1 a dokud si to nevyléčím, tak tam mám prostě šupácký hodnoty. Pokud bych to nevykryl, dostanu 3 damage a vlastně tímhletím 4. damage a ten boj končí.
A teďka vlastně ten boj končí, protože já nemám žádnou kartu, kterou by ho zranil, to bylo docela lamácký, tak to pojďme zkusit znovu. To by tak jako na úvod stačilo, ať víte zhruba, jak se to hraje, co můžete očekávat. Ve chvíli, kdy jako si k tomu pozvete kamarády, tak průběh té hry bude úplně jiný a budete se jako hrubat už možná víc ze začátku, zvlášť teda ve 4 lidech, protože ta mapa není moc velká. Já tady nebudu jako dávat záznamy celé té hry, protože by to bylo fakt jako na hodinu plus, že jo, to, co jste viděli, byla část první fáze, pak následuje celá velká druhá fáze, kde už se to jako mnohem víc mídlí s těma peršanama. Za mě jako velká spokojenost, příjemná hra, líbí se mi na ní ta variabilita, že tady prostě můžete dělat spoustu věcí. Líbí se mi, že tam vlastně máte oddělené skupinky jak těch vojáků, tak toho hrdiny, kdy každý musí plnit něco. A i když třeba výrazně suksíte v jedné části, tak ta v té druhé třeba můžete výrazně dominovat a navzájem se to tak jako podporuje, že když máte silného hrdinu a máte hodně karet z potvor, tak o to máte silnější armádu a tak dále a tak dále. Pokud se vám Lord of Hellas líbilo, můžete je pořídit v Albe obchodu nebo na jejich internetových stránkách. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar!